Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je pan Josef Skála. Josefe, já tě tady vítám. Nebyl jsi tady, není tak dlouho, ale dnes máme specifické téma. Takže ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer tobě i celému publiku. Než se dostaneme k tomu avizovanému tématu Marx a neomarxismus, jak je dneska módní slovo, tak bych rád, kdyby si se zmínil o záležitosti, kterou my jsme tady jakoby propagovali, a to byla petice na osvobození Juliana Assange, kterému hrozí vydání do Spojených států, a pokud mu tam nehrozí dokonce smrt, tak mu tam hrozí několik doživotních trestů současně. Tak kdyby si o tom něco, že jsou to novinky, tak kdyby si o tom něco seznámil s něčím naše posluchače. Velice rád, Vladimíre. My jsme se dali dohromady se skupinou osvícených mozků, záměrně těch, které veřejnost zná a těší se každý nějaké prostě z padných důvodů jakési prestiži. Téměř 30 lidí podepsalo výzvu za samozřejmě osvobození Juliana Assange, ale za to, aby byl nominován na Nobelovu cenu míru. Ano, to je důležité. Protože dovedu si představit, jak by se škvařili ve vlastní šťávě činovníci americké justice, pokud by nakonec Julian Assange byl do Spojených států vydán a limitní termín podání návrhu na udělení Nobelovy ceny je 15. jestli to nepletu, února. Soud, který má rozhodnout o tom, zda bude či nebude Julian Assange, ač Australan, vydán do Spojených států, už z toho plyne je zjevná absurdita všeho, se má konat 8. ledna. A my jsme se proto rozhodli, že se obrátíme k české, ale i zahraniční veřejnosti s tímto naším návrhem. Jak už jsem říkal, je nás téměř 30. Jsou tam vědci, umělci, publicisté, veřejní aktivisté. Budu namátkou jmenovat Lenku Procházkovou, Alenku Vitáskovou, Petra Hampla, Honzu Schneidera, profesora Oskara Krejčího, profesora Honzu Kellera, Karla Sýse, básníka, Jirku Žáčka, básníka, Jiřího Svobodu, režiséra, Petra Hajka, vydavatele časopisu My a internetové revue Protiproud. A nebudu zabírat víc času, je nás skoro 30. Co jméno, to určitý pojem. Byli jsme zvoleni, řekněme, takové grémium 7 mluvčích. To je záměrně komponováno tak, aby tam byly zvýrazněny prvky, jak se dneska modně říká, lidskoprávního nějakého úsilí, akademické autority a prestiže a mezinárodní, řekněme, zkušenosti na státní i nevládní úrovni, takže z toho vyšlo těchto 7 jmén. Lenka Procházková jako signatářka charty a dneska velká bojovnice proti zlořádům 21. století. Honza Schneider, také signatář charty, dokonce mluvčí skupiny Plastic People, jak známo. Po listopadu 89 jakýsi koordinátor tajných služeb na úřadu vlády, dnes také znovu velký disident a bezpečnostní analytik. Honza Kavan, který byl tehdy v zahraničí v Londýně, později byl místopředsedou vlády, ministrem zahraničí a také předsedou Valného shromáždění OSN. Jarda Bašta, také diplomat, tedy za socialismu disident, později velvyslanec v několika zemích. Honza Keller, člověk, který profesor, který přednášel a přednáší nejen na českých, ale i zahraničních univerzitách a těší se tam velké prestiži a je bývalým poslancem Evropského parlamentu. Petr Hampl, jako enfant terrible české vědy a publicistiky a moje maličkost i s ohledem na to, že jsem byl v minulosti šéfem velké nevládní mezinárodní organizace. A my jsme už pořádali tiskovou konferenci, kde jsme to zveřejnili, obrátili jsme se na roztodivné, zřídili jsme petiční stránku elektronickou,
poprosím každého, ať se na ní podívá, je to na tom portálu petice.cz a budeme bombardovat v dobrém slova smyslu osobnosti, asociace, hnutí, prostě různé subjekty, u nich předpokládáme aktivní vztah, podporu. Ta naše výzva říká, že bychom rádi vytvořili mezinárodní výbor, co možná reprezentativní, který bude tlumočit vůli širokého mezinárodního společenství onomu výboru či grémiu, nebo jak se jmenují, které vybírá jaksi kandidáty na Nobelovu cenu a nakonec rozhoduje o tom, kdo ji dostane. A já jsem velice potěšen, že dnes se konala akce v takové digitální, jak se dneska to dělá na dálku, jakýsi telemost, který uspořádala organizace zvaná Progresivní pokroková internacionála, což je se skupení, které dali dohromady Yannis Varoufakis, někdejší řecký ministr financí za vlády té Syrizy, ano, vedené Ciprasem, který potom odstoupil, když ta trojka mezinárodních institucí vyvinula brutální tlak na Řecko, že volby, nevolby musí prostě se stát kolonií se vším všudy. A Yannis založil takovou strukturu, řekl bych, hnutí za jinou Evropu, když to tak řeknu. A druhým pólem tohodle té pokrokové internacionály je jeden z kandidátů na prezidenta za demokratickou stranu USA, Bernie Sanders. A toto hnutí, nebo tato instituce, organizace, opírající se o tyhle dvě obrazně řečeno nohy, uspořádala dnes akci, která trvala asi 3 hodiny. Já jsem ji celou sledoval, přihlásil jsem se do ní, ale bohužel jsem se o ní dozvěděl včera v noci, tak jsem nestihnul podniknout takové kroky, abychom dostali slovo už dnes i my, ale to nevadí, protože to bylo pouze prvé dějství. Jmenuje se to Beršemský tribunál. Proč? Zaprvé, protože ten název je odvozen od vězení, velmi tuhého vězení v Británii, kde je držen Julian Assange za velmi krutých podmínek. A tribunál takto pojmenovaný i proto, že navazuje na tradici tribunálu, který ty, Vladimíre, budeš pamatovat, od roku 1966 velcí filozofové Bertrand Russell a Jean-Paul Sartre uspořádali tribunál, kde soudili válečné zločiny, soudili z občanského hlediska, nikoli justičního, žel. Válečné zločiny napáchané Spojenými státy ve Vietnamu. A jakási inspirace, nebo je to, řekněme, určitý klon v dobrém slova smyslu, onoho postupu. Protože máme jiné téma, já jenom krátce shrnu, kdo vystoupil už dnes. Bylo to velmi zajímavé seskupení lidí, například ekvadorský donedávna prezident Rafael Correa, tedy muž, který poskytl azyl Julianu Assangeovi na ekvadorském ambasádě v Londýně, žel jeho nástupce Moreno se nechal uplatit ze Spojených států a vydal Assange britské justici, která okamžitě zavřela do nehorázných prostě podmínek. Ale také třeba Pamela Andersonová, kterou všichni znají jako krásně tvarovanou dámu, mladou, z pobřežní hlídky, z Baywatch, která běžela v našich televizích před řadou let. Dneska Pamela Andersonová, samozřejmě film není trošku znát roky, ale je to stále fešná žena a ona teda se vyjadřovala velice bojovně na obranu Juliana Assange. Nebo Jeremy Corbyn, donedávna lídr britských laboristů a kandidát na post premiéra, že v těch volbách prohrál, takže jaksi nevykonává už ani jednu z těchto rolí. A já řeknu třeba epizodu z toho, co Corbyn vyprávěl v tom dnešním dějství tribunálu. Někteří z těch lidí totiž chodí navštěvovat Juliana Assange do vězení. A Corbyn říká, no já jsem tam přišel a přinesl jsem si sebou v plastovém kelímku kávu. A sedíme a mluvíme, bavíme se se Julianem Assangem. Já jsem sundal to víčko z té kávy, napil jsem se a nechal jsem to ležet na stole. Okamžitě přiskočil dozorce a rozhodným hlasem mě požádal, abych to víčko dal zpátky na ten kelímek a jsem se tázal pro Boha, proč? No, mluvíte s velmi nebezpečným člověkem, ve zájmu vašeho zdraví a života, abyste to kafe jako měl přiklopené tím víčkem, jo. Prostě nehoráznosti až takového druhu jsme tam měli. Dále třeba Jennifer Robinsonová, což je Australanka žijící v Británii, ona je právničkou velice zdatnou,
řekl bych, v lidskoprávní sféře. A ona je advokátkou Julian Assange. Ta vyprávěla mimo jiné, že Julian Assange je skutečně ve mimořádně jaksi komplikované psychické situaci. A vyslovila podezření, že kdyby byl vydán do Spojených států, tak bude velmi obtížně zabránit tomu, aby si vzal život. Což doufám, že takhle to nenechá nikdo dojít daleko. Brazilský prezident donedávna Ignacio Lula da Silva velice bojovně pěkně vystoupil. Slavoj Žižek, filozof slovinský, který je znám docela i u nás, už bylo několik knížek, ten vystoupil také velice pěkně. Mohli bychom o tom udělat celý pořad. Asi to není mým právem teď zaplnit celý ten čas. Já v tom vidím velikou naději, když osobnosti tohohle kalibru se do toho pustili. Vystoupili mimořádně bojovně a vyznění toho celého tribunálu je takové, že vážení, co si to vůbec dovolujete, takhle vláčet člověka, který nikomu neskřivil ani vlásek a pomohl odvrátit další války, pomohl, jak bych, utlumit to militaristické šílenství, tím, že zveřejnil přes 10 milionů dokumentů. Nic si nevymyslel, všechny ty dokumenty jsou autentické a jsou, jak bych, ze skrytých různých sejfů, obrazně řečeno, až dneska to jsou jaksi za úložiště počítačové, elektronické formátu. A řekl, zasloužil se velice o stlumení agresivní vlny a má za to dostat 175 let vězení, možná dvakrát ve Spojených státech, nebo dokonce trest smrti. A ten tribunál byl prokládán i záběry na vysoké představitele americké moci, třeba lídry obou těch, řekl bych, partají v Senátu a v sněmovně reprezentantů, kteří na kameru tvrdě žádali trest smrti, prohlašovali Juliana Assange za informačního teroristu a říkali, že s teroristy se nevyjednává. A jeden tam dokonce prohlásil, že ho třeba normálně popravit mimo, aniž by dostal příležitost mluvit o nějakého soudu. Jennifer Robbins znova, už tím končím, pač máme jiné téma. Tam vyprávěla i takový detail, že když se koná nějaké soudní líčení v Británii, tak Julian Assange je uzavřen ve skleněné kopce. Ona říká, no tak to byl přeci Adolf Eichmann, když byl odlapen izraelskými službami a odvezen do Izraele a tam potom souzen. Tak u Adolfa Eichmanna bylo si docela snadné pochopit důvody. On měl na svědomí miliony lidských životů. Julian Assange zachránil nepřímo spousty lidských životů a ona říká, že když se chtějí spolu poradit, tak ta skleněná klec je tak špatně prostupná, že i když co do zvuků, že i když Julian Assange chce pošeptat něco, nebo ona jemu, tak ona říká, no tak prokurátor, který sedí vedle, slyší, co si povídáme, čili tady je porušený dokonce i tato elementární norma soudního líčení, že advokát může komunikovat se svým klientem, aniž by to slyšel někdo jiný. Čili zhruba takto. Já jsem hrozně rád, že se to stalo. My se do toho určitě zapojíme, já se spojím s organizátory, my se spojíme, byť to mnohdy padá na můj hlavu, a chceme do toho vstoupit také. Chceme prostě pracovat na tom, aby vznikl mezinárodní výbor a abychom hodně zkomplikovali minimálně to špinavé tažení proti Julianu Assange. Já to musím ještě shrnout trošičku. On totiž zveřejnil všechna svinstva, která Spojené státy připravovaly, včetně převratů, vražd a podobných věcí. A to Spojené státy neodpouštějí. A největší paradox, jak si říkal Josefe, je, že oni ho chtějí v podstatě zlikvidovat, i když to není jejich občan. Ano. Jako informačního teroristu či informačního válečníka. Tak toto vyjadřují Newt Gingrich, Hillary Clintonová a jiní vysocí američtí panáci. To je neskutečné, kam ta arogance moci prostě zachází. Tak a teď se dostáváme tedy k tomu našemu původnímu tématu. Karel Marx. Karel Marx byl v roce 2018 v anketě mezi západoněmeckými vysokoškoláky, ale i veřejností, označen za druhého nejvýznamnějšího filozofa
historie. U nás se na něj nadává, popravdě řečeno, já jsem na něj nadával taky, protože jsme se o tom museli učit a moc mě to nebavilo, protože mě to nějak nechytlo. A nicméně uznávám, že Karl Marx ovlivnil svým myšlením za pomoci svého donátora, de facto můžeme říct Bezicha Engelse, ovlivnil vývoj světa na pěkně dlouhou dobu. Jsou tady lidé, některých z nich si velmi vážím, kteří ty současné zločince označují za, třeba v Evropské unii, k Evropské komisi, označují za neomarxisty. Já mám pochybnosti, zdali ten titul nebo ten, to označení neomarxisty je správný. Ale Josefe, ty řekni nejdřív o Marxovi něco, co my ostatní, kteří jsme to nestudovali, protože my jsme udělali jenom to, co jsme museli, tak něco blíž. Vladimíre, to, co napsal a vykonal Karel Marx, já jsem jednou nazval impozantní katedrálou ducha. To je takový záběr, pokud jde o šíři zdrojů, jazykovou vybavenost, analytickou schopnost a řekl bych i gigantický literární styl, že když se o Karlu Marxovi vyjadřují lidé, kteří ho nikdy nečetli, pohrdlivě, přezíravě, tak je mi jich prostě líto. Já se vůbec domnívám, že dneska žijící populace v České republice o sobě říci, že opravdu Marxe znají, může množina lidí, kteří by se vešli, obávám se, na prsty dvou a možná spíše jedné ruky. Spíše jedné ruky. Pak si povíme, proč to je špatně, protože Karel Marx není jenom, řekl bych, zakladatelem hnutí, k němuž já se hrdě hlásím, ale to je vědec zároveň, který poznal věci mimořádně důležité, pokud jde o vnitřní, řekl bych, chod kapitalismu a vůbec celkovou logiku lidských dějin. Já někdy říkávám, že Karel Marx sepsal anatomický atlas kapitalismu. A bývá, zejména od lidí, kteří ho málo znají nebo ho neznají vůbec, v módě říkat, no jo, ale to je starý a to dneska je to jinak všecko a jděte s tím pryč a to prostě k šípku a ten svět se změnil. Samozřejmě, že se svět změnil, ale změnil se přesně směrem, který předpovídal Karel Marx. A mít schopnost pohlížet na dnešní dění prizmatem toho, jak prostě posunul poznání lidské Karel Marx, je mimořádně důležité. Já se k tomu dostanu za chvilku a napřed možná aspoň krátce pro lidi, kteří ho nikdy nečetli a tím nechci říct, že každý za to, že ho zjez kvůli tomu odsuzuju, ač třeba jsou generaci, kdy už tu šanci neměli, anebo měli špatné učitele ve škole jako ty, Vláďo, anebo prostě na to neměli čas a tak dále. Já nechci říct, že kdo nepřečetl celého Marxe jako já, tak že je kvůli tomu špatný. Karel Marx pocházel z dobře situované rodiny, podobně jako Bedřich Engels. A tak už to bývá v dějinách revolučních hnutí, že ten intelektuální náboj musí přijít od lidí, kteří dostali šanci nabít skutečně hlubokého vzdělání. A to byl jeho případ. Jeho otec byl vysoce postavený advokát a situovaný u dvora. Karel Marx studoval práva, filozofii v Bonnu a Berlíně a dal se prostě jinou cestou. Obdivuhodné na tom je, že jeho choť, manželka, která byla mimochodem starší o 7 let, ale měla nějaký prostě takový půvab, že Marx se do ní zamilovala celoživotní, jeho partnerkou zůstala, opustila ještě lépe situovanou rodinu. Ona byla z rodiny von Westphalen. No, to byli šlechtici. Jenny von Westphalen. A provázela Marxem velice trnitou životní cestou. Měli několik dětí, některé z nich zemřeli. Máš svatou pravdu v tom, že kdyby Engels, který pocházel z rodiny továrníka, kdyby Marx se v podstatě nedotoval v těch složitých životních situacích a někdy mu nepomáhal, otevřeně řečeno, i s psaním článků do asi 4 různých novin ve Spojených státech i v Německu a jinde, kterými si Marx přivydělával, což ho odvádělo od té vědecké práce, tak
tak by možná ten rodina Karla Marxe skončila opravdu velice, velice tragicky. Marx, jak říká Engels, nad jeho hrobem v roce 1883 dělal dva epochální průlomy ve společenských vědách. Ten první spočívá v tom, že my tomu říkáme, nebo i Engels tomu tak říkal, materialistické pojetí dějin. Kdo by se lekl, že to je nějaká ubohost, která upírá lidem duchovní svět a vykládá je jako nějaké hříčky prostě ekonomických souvislostí a okolností, tak samozřejmě tak to vůbec není. Materialistické pojetí dějin spočívá v tom, že si dějiny nevykládáme podle toho, že co si myslel Napoleon a kdo byl tamhle králem, a teď to hodně zjednodušuji, ale hledáme hlubinné příčiny ve sféře, která je rozhodující, tedy produkce a reprodukce existenčních zdrojů v ekonomice. V tom prostě, z čeho lidé žijí, za jakých okolností vyrábí, jak si pořizují své životní potřeby, jaké jsou mezi nimi vztahy v této klíčové sféře, jak se rozděluje produkt, který vzniká, kdo na koho pracuje a tak dále. Teď to říkám velmi zjednodušeně, abych to přiblížil prostě širšímu publiku. A druhý jeho průlomový objev spočíval v teorii nadhodnoty. Tedy v tom, že jakkoliv na první pohled se to zdá, že kapitalista si najímá dělníka a platí ho vlastně dřív, než prodá zboží, které mu ten dělník vyrobí, a tím nemyslím jenom dělníka v modré haleně, ale samozřejmě třeba i počítačového experta nebo lékaře, kterého má ve mzdě a tak dále, tak to vypadá jako, že ten kapitalista je divné dárce a ten, co je u něj zaměstnáno, může být vděčný. No ale to tak není. Ten, koho on si najímá, tak mu vytváří větší hodnotu, než jakou on mu platí. A to je nazváno nadhodnotou. A ta nadhodnota potom má roztodivné proměny jaksi do úroku, pozemkové renty a tak dále. S tím nebudu zdržovat. A čili Marx postavil, řekl bych, teorii a hnutí za spravedlivější svět na reálný, či my říkáme někdy na vědecký základ. Do té doby, jak píše Engels v krásném dílku Vývoj socialismu od utopie k vědě, už je zralý Engels, se různí odpůrci vykořisťovatelských poměrů čílili, rozčilovali, moralizovali, ale přišli na to, že jenom na to, že ten kapitalismus není spravedlivý. No, kdo se dopracuje k tomuto poznání, tak může maximálně se dožadovat trošku většího dílu koláče, který vzniká, ale nechápe dějnou tendenci toho systému. A to právě prolomil Marx. On prostě dokázal, proč tu kapitalismus nemůže být na věčné časy. A já, když jsem na tohle téma prohovořil, tak možná to vztáhnu právě k dnešní etapě. A k tomu, proč je velmi důležité Marxe znát. Kapitalismus se může rozvíjet jedině tehdy, má-li stále kam expandovat. Protože ta horká brambora nadhodnoty, která převyšuje ten kapitál, potom je větší, stále větší než kupní síla lidí, z nichž tu nadhodnotu, inkasuje. Tak se nemá kde reálně, ten převis se nemá kde reálně znovu zhodnocovat. Tak hledá všelijaké cesty, jak to prostě napravit. Dokud kapitalismus měl kam expandovat, tak vždycky tento problém, abych tak řekl, vyvezl na nové trhy a tam se chvíli hojil z této neřešitelné pasti. Jenomže posledních 30 let za éry takzvané globalizace, kdy je tu kapitalismus na druhý pokus v podstatě na celém světě, s několika nepatrnými výjimkami, tak on už nemá kam utíkat před toho horkou bramborou. A tady je prapříčina všeho toho, čemu se říká kasínový kapitalismus, tedy že se stále víc kapitálu zhodnocuje vlastně zády k lidským potřebám na finančních trzích, všelijakými švindly, deriváty, letadly, pyramidami a podobně. Čím více zhodnocuje touto cestou, místo aby uspokojoval normální lidské potřeby, tak tím větší samozřejmě vytváří dluhovou past a i spoustu jiných problémů, které právě teď dopadají na hlavu globální civilizace. A liberální a jiná mainstreamová žurnalistika, publicistika i katedry to vykládají všelijakými obezličkami, včetně toho, že vlastně máme koronakrizi jenom a že to není krize kapitalistické ekonomiky, ale že až
teda si sundáme roušky a přestanou být karantény, tak se všechno vrátí tam, kde to bylo předtím. A to je právě neuvěřitelně hloupá iluze, která pokud jí podlehneme, tak nás čekají mimořádně těžké časy. Já to dokončím už jenom krátce a pak si budeme povídat si o neomarxismu. Protože totiž, pokud by šlo opravdu jenom o krizi způsobenou přechodnou nákazou a tedy částečným vypínáním, jak tomu někdo říká, ekonomiky, a jen co tato krize, řekl bych, zdravotní povahy prvotně pomine, všechno se vrátí tam, kde to bylo předtím, tak pak by opravdu stačilo, aby vláda postupovala metodou tomu dala, sice vyprazňovala nějak státní kasu, ale s tím, že jen co to skončí, no tak to nějak doženeme. Jenomže tak to právě není. A největším, řekl bych, nevím, jaké slovo použít slušné, no řekněme slabinou teda, postupu naší i řady jiných vlád je, že podléhá buď tomuto sebeklamu, nebo možná vědomému, nevím, jak to nazvat, přeludu, a nedělá nic pro to, co by mělo už teď začít posilovat ekonomickou bezpečnost naší země a vytvářet zdroje obživy pro statisíce a možná miliony lidí, kteří zákonitě o práci při dnešní struktuře ekonomiky přijdou. A to se právě neděje a tomu slouží právě ona legenda pouze o koronakrizi a tomu slouží, nebo má to příčinu i v tom, že Marx byl vyhnán z vědy i z politiky, zůstává kdesi úplně na okraji v podobě pár nějakých vystoupení a článků lidí, ke kterým já patřím. A popravdě řečeno i parlamentní levice se, jak říká výstižně Oskar Krejčí, odintelektualizovala a nečte. O logice kapitalismu v podstatě nerozumí, nebo rozumí velice povrchně, takže není schopná vůbec nějak čelit této, ať už tomuto sebeklamu, anebo záměrně šířené iluzi. A ta iluze se šíří záměrně proto, a tím končím už toto dlouhé povídání, že když totiž se ta státní kasa vyprázdní, tak si budeme muset půjčit někde ještě párkrát. Až se někde párkrát půjčí ta státní kasa, tak to dopadne stejně jako v tom Řecku. A dojde k velkému vyvlastnění toho, co je národním majetkem. V Řecku museli odevzdat přístavy, ostrovy, letiště, infrastrukturní komplexy a spoustu jiných věcí. A pořád je její dluh větší, než byl předtím. Ale dojde také k masivnímu vyvlastnění podniků, které budou slabší v soutěži s těmi silnějšími. A to je samozřejmě zvězná hodina velkých predátorů. Velkých predátorů ze zahraničí. Ale já mám všechny důvody si myslet, že i domácích, kteří čekají na to, až kleknou stovky a tisíce menších podniků, aby se jich zmocnili za hubičku nebo úplně zadarmo. Možná jenom za příslib, že ty dluhy, jak si nebude muset za ty dluhy ten, kdo je majitel toho podniku, nebude mu jednatel nebo předseda představenstva, neponese nějakou prostě odpovědnost, možná i trestní. A k tomu všemu to bude zpět. Kdo nechce do této pasti vlézt, musí trošku aspoň chápat Marxe. A dřív bylo ve zvyku, že Marxe nečetli jenom jaksi představitelé antikapitalistických hnutí, ale velmi bedlivě ho četli i lidé, kteří měli myslet na budoucnost kapitalismu a čerpali z něj právě podněty, které je včas varovali před tím, co se dělat nemá. Nemali dojít k otřesu kapitalistické v samých základech kapitalistického systému. Tato schopnost se v podstatě vytratila. A o to větší, o to vážnější to všechno může mít následky. Měl jsem dlouhý monolog, omlouvám se za něj. Ne, v pořádku. Tak já teďka něco řeknu a ty mi řekneš, jestli to jsem takhle pochopil, to, co jsem si pamatoval a teď ještě načetl z Marxe a ty jsi tam říkal o tom, o té nadhodnotě. Já jsem se tam taky dočetl, že kapitalismus může fungovat a rozvíjet se pouze tehdy, když neustále zvyšuje produkci.
a tím, že se zvyšuje produkce, zvyšuje se prodejnost a tím získává stále nové a nové peníze. Jakmile dosáhne jednou vrcholu, to znamená, že už poptávka je ponížena, nebo respektive, že nabídka mnohokrát převyšuje poptávku, tak se to musí řešit nějakým drastickým způsobem. Takhle vznikla první světová válka. Ten kapitalismus už vyráběl, vyráběl a už to lidi nemohli kupovat. Neměli na to peníze, anebo toho bylo moc. Potom se to rozbilo po té válce a to byla voda na mlýn kapitalismu, protože kapitalismus mohl zase investovat a vydělávat peníze na zničených, porobených státech. Vznik fašismu, nacismu tedy, fašismu v Itálii, nacismu v Evropě, byl právě výsledkem toho, jak byla postavena Versajská smlouva, která byla postavena naprosto v rozporu právě s tím učením Marxe. To znamená, že jim byly postaveny takové těm Němcům a podřadným státům podmínky, že to nemohli nikdy splatit. A to samozřejmě vede k revoltě. A poslední věc, teď v roce 85-86 dosáhla krize kapitalismu na tu hraniční čáru. Už se začaly vyrábět na sklad věci. Například máme od roku 85, prosím, se začaly staré nepoužívané letiště obsazovat vyrobenými auty, které nikdo nekupoval, ale fabriky je museli vyrábět, protože kdyby snížili tu výrobu, tak by se ta výroba v podstatě prodražila neskutečně. A také radši vyrábějí a nikdy ty auta nejezdějí. Jsou tam letiště, kde ty auta stojí třeba 20 let, aniž by ujeli kilometr. A ten krach, to znamená ta světová válka, která vždycky byla lékem na krachující nebo končící rozmach kapitalismu, tak ta byla zažehnána. Zaprvé teda byla studená válka, to je veliký pro kapitalismus, veliký jakoby motor, protože se začalo okamžitě zbrojit, podobně jako Hitler před druhou světovou válkou zažehnal krizi. A hlavně přišel 89. rok a kapitalismus, tedy ty národní nadnárodní korporace, mohly expandovat na otevřené trhy na východ. To zachránilo ten svět v podstatě před kataklizmatem na dalších, zatím je to 31 let, to bude dá za chvilku. Ale on už se ten východní sektor, mě teda rozčuluje, když se říká postkomunistické země, protože já o Itálii taky neříkám, že to je postfašistická země a o Německu, že to je postnacistická země, tak mě rozčuluje, když se tohleto říká u nás, tak ty už dosáhli toho boomu, vrcholu toho nákupního šílenství, toho boomu. A teď ten kapitalismus stojí před velkým problémem. Docházejí suroviny, docházejí zdroje a přestává fungovat trh. Nabídka začíná převažovat poptávce. Proto Deep State, proto ty snahy o vyvolání toho světového válečného konfliktu. Takže takhle jsem to vyrozuměl z toho, co jsem si naštudoval já, protože já už jsem na to opravdu, co jsme se museli učit, zapomněl, takže jsem si to musel trochu obnovit, tak mě teďka oprav, kde jsem se zmýlil. Já myslím, že jsi se, Vláďo, vůbec nezmýlil, já naopak vstoupím do řeky, kterou si spustil, jak si zvedl stavidlo. Ano, v polovině 80. let došlo k propadu na americké burze, který za den či týden neměl historické období. Ano. Tam se ona tendence, o níž jsem já hovořil, a ty si připomněl trošku jinými slovy, už vyhrotila velice, velice dramaticky. Proto ten neuvěřitelný spěch dosáhnout rozvrácení politického východu. Ano. To se jí podařilo díky páté koloně, prostě Gorbačov a tak dále. Ano, ano. A kdyby to nezvládli, tak kapitalismus je v krizi, do které se řítí teď, někdy na prahu 90. let. Oni tím získali obrovský timeout. Získali ho v obou směrech. To znamená, najednou se jim otevřel trh obrovský a zároveň přišli za hubičku ke zdrojům, které měly hodnotu často stokrát, tisíckrát větší, než za jakou k ním přicházeli. Včera jsem dělal besedu s Radkem Novotným,
s expertem na vodu, ty to jistě taky znáš. Prostě ano, ano. To, co se stalo s českým vodohospodářským systémem, jak jsme se stali dojnou krávou zahraničních koncernů, které nepřidávají absolutně žádnou hodnotu k tomu, ale mají z toho prostě desítky miliard. Ano. To je jeden z mnoha a mnoha příkladů, které bychom mohli uvádět. Tak, a ten kapitalismus čelí dvěma trendu. První je to, co jsme si řekli každý jinými slovy trošku. To znamená, že kapitálu je příliš moc, řečeno velmi, velmi už zjednodušeně, na to, aby ho lidé, kteří si za svoje peníze kupují chleba, rohlíky, máslo, oděvy, benzín a platí činži, aby ho dokázali zhodnocovat reálně. Koupí reálného zboží a služeb. Čili on utíká do fiktivních hrátek, zločinů bílých límečků a tak dále, kde hromadí stále větší ztráty a dluhy. Ty potom znárodňují. A to strašné slovo znárodňovat jenom dluhy. A já jsem si vymyslel dokonce teď takovou slovní hříčku, která se mi docela zalíbila. Takhle, dřív, když dojde ke krizím, že, kde to praskne úplně, tak dřív samozřejmě ty krize dolehly hlavně na normální lidi, ale taky si pustili jaksi kulku hlavou mnozí velkokapitalisté, kteří se ocitli, kterým zůstaly špatné karty v ruce na tom. Ano. Který nepatřili k vyvoleným. Tak, a teď si zrekapitulujeme, co se stalo za krize od roku 2008. Já jsem neslyšel o jedné jediné sebevraždě, nebo nějakém, že by se propadl na mizinu a žil někde velmi obtížně. Prostě někdo z těch falešných hráčů na finančních trzích. Oni to prostě tentokrát znárodnili sakum prásk. Všechno to změnili v náš závazek, říkají tomu suverénní dluh, což už to slovo uráží. Jo? Suverénem toho dluhu není lid jako ústavní suverén, anebo jeho volení zástupci a řekněme centrální banka. Ne, suverénem jsou ti, kdo ho způsobili a z velké části nadělali sami. Pak se stanou věřiteli a ještě tomu té zadlužené státní či jiné veřejné pokladně půjčí. Takže oni na tom dluhu vydělávají podruhé. Oni ho garantovali pod státní zárukou ho dostávají z úroky ještě jednou zpátky. A tím, jak si to je ještě málo pro ně, takže oni teď propadli tomu, čemu já říkám ekonomická koprofilie. Koprofilie, kdo to nezná, je například u králíku nebo u jiných jaksi živočichů, schopných jaksi kynout i z vlastního trusu, když to řeknu zdvořile. A dnešní elity se rozhodly, že budou kynout, řekl bych, z latríny, z humusu, svého vlastního tureckého hospodaření, kdy zahánějí neustále do dluhu víc a víc prostě celý svět. A straží dluhové pasti na lidi, na firmy a na celé státy. Což je vrchol té perverze. A teď k tomu možnému východisku. Ano, ty říkáš správně, že vždycky, když to došlo takhle daleko, tak vlastně jediným východiskem z toho byla válka, která umazala ty dluhy. Kdo si troufl po druhé světové válce přijít nějaké třeba pojišťovací společnosti nebo bance a říct, víte, já jsem u vás měl životní pojištění nějaké takové makové, oni na něj zvedli ruce, nad ním takhle rozhodili rukama a řekli, počkejte, tady byla válka. Jo, to je výsmajor, od nás nemůžete chtít vůbec nic. No tak to se vždycky takhle dělalo. Dneska by válka velmi pravděpodobně skončila jaderným ohňostrojem a ten by asi jaksi poničil nakonec život na celé planetě. Čili ty válkychtivé elity na to budou muset jít nějak jinak. Proto jdou cestou lokálních válek, neustále obkličování prostě těch mocností, které jim nevoní, to je z Číny a Ruské federace. Hrozí to samozřejmě tím, že to nakonec přeroste v nějaký velký konflikt. A já ještě krátkou poznámku zpátky k tomu, co jsi říkal. Já jsem rád, že jsi to zmínil. Víš, dřív byly krize z nadvýroby. Epizodou jednou za 8-10 let. Byly bolavé pro jaksi normální lidi. Taky si bouchli, taky vyhnali na mizinu roztodivné spekulanty. Některé přivedli k sebevraždě. A nakonec ale srazili celkovou hodnotu kapitálu na úroveň víceméně odpovídající kupní síle normálních lidí. Takže ten cyklus relativně zdravý mohl začít jako znovu a vydržel jenom chvíli a zase to ruplo. Jenomže dneska já si dovolím tvrdit, že to, co si popsal třeba s těmi automobily, je názorným příkladem toho, jak se krize z nadvýroby staly chronickou diagnózou.
dneska krize na výrobě, chronický stav. Ano. Vezmi si a všechny ty finty, které ještě se snaží z toho jako vylhat. Ženy mezi posluchači mi prominou, kurvítka. Proč se instalují kurvítka? No proto, aby si to, co by si dřív koupil na 20 let, tak aby si musel za 3, za 5, maximálně za 7 let zahodit. Přesně, a koupit tak. Si to znovu. Ano. Proč se stěhuje, říká se tomu, plánované zastarávání v těch vnitrofiremních, často velmi tajných dokumentech těch velkých koncernů, které si v tom libují. To zahánění lidí do dluhu, nevaž se, odvaž se, my ti půjčíme, jo? První 3 měsíce nemusíš platit nic a tak dále. No to je samozřejmě ve finále sebevražedná politika, nejenom pro spoustu lidí, kteří skončí v prackách exekutorských mafií, ale ta ekonomika, přeci jestli někdo prodá i svoje budoucí příjmy z části tím, že koupí na dluh, no tak tím menší kupní sílu bude mít zítra, až bude splácet ten dluh, to je přeci, to pochopí účetní odštěpného závodu na výrobu šroubů. Takže to je past, ve které my se teď nacházíme. A právě proto, že byla ta krize poslední vyřešena tak neskutečným podvodem, v míře, kterou dějiny nepamatují, a krize kapitalistické tu jsou od roku 1825, jo, téměř 200 let, tak tím větší břemeno teď leží na světové ekonomice. A já osobně se domnívám, že ty vrcholné takzvané elity samozřejmě vědí, že už nám postaru vládnout mohou jen velice krátce. A než by to nechali dojít do fáze, kdyby to skutečně řešila ona tolik vychvalovaná neviditelná ruka trhu, no to by to rozřešila tak, že by například ukázala, že její reálná hodnota jejich cenných papírů je 1/10, možná i méně. Jo, svlékla by celé ty poměry do náha způsobem, který by establishment nepřežil. Tak oni z toho musí nějakou ďábelskou intrikou. A já jsem z části tu intriku už nakousl. Já jsem přesvědčen, že oni chtějí soustředit ekonomickou a tím pádem i politickou moc v ještě nepoměrně užší skupince lidí, onou cestou předlužení ostatních, vyvlastnění ostatních, vyrabování prostě veřejných pokladen a uvržením miliard lidí do role jakýchsi dluhových nevolníků a lidí natolik nesvéprávných ekonomicky, že budou rádi, že jsou rádi a sotva si dovolí prostě někde co namítat. Určitě v tom se hraje svoji roli i prostě ten migrační chaos, který bude, kdy prostě ta náplava, která sem přišla a ještě přijde, tak bude v podstatě nátlakovým nástrojem nátlaku prostě. Bude legitimizovat posílení represivních a jiných prostě metod vlády, kdy až bude babička a dokonce i mladá žena si koupit chleba někam za roh a tam bude stát ozbrojenec na každém druhém rohu, tak ona bude šťastná, že tam je, protože se nebude tolik bát si pro ten chleba dojít a promine vlastně pod tímto tlakem mávne rukou nad tím, že z jejich úspor zůstane polovina nebo třetina, že budou znehodnoceny prostě. Čili já jsem přesvědčen, že ty dnešní rádoby elity nás tlačí do takovýchto poměrů a bohužel se zatím nic neděje proti. Je to mimo jiné, protože je strašně málo lidí, kteří kapitalismu opravdu rozumí. A my musíme začít budovat, dávat dohromady blok politických sil, které, jejichž program bude demokratické řešení krize, proti oligarchickému a kolaborantskému. Já bych ještě se zeptal. Já se domnívám, že Marx vycházel z toho, že velkou, nebo v podstatě veškerou hnací silou rozvoje světa jsou ti, kteří vyrábějí. To znamená ti, kteří to udělají fakticky. Může být sebelepší inženýr, který vymyslí úplně nádherný vyřezávaný stůl, ale když by se měl postavit k tomu hoblíku a k tomu stroji, že nějakému, tak to nevyrobí. Vyrobil to ten člověk. A proto se myslím, že nazývat ty globalistické zmetky, například Evropskou komisi, neomarxisty, takže to je protimluv, že to je, já tomu nechápu,
Já vím, že to je hodně používané, ale myslím si, že to není správné označení. Jak bys to vysvětlil? No, tak Vladimíre, to je velice ďábelská intrika, která sleduje několik cílů. Já ale napřed kratičce ještě k tomu, co jsi řekl. Ano, Marx byl názoru, a takového názoru je každý soudný člověk, že skutečné hodnoty přeci nevznikají na burzách, jo, kde sedí spekulanti a přehazují jaksi cenné papíry obrážející různé reálné statky, ale taky roztodivné deriváty a švindly a tak dále a navzájem se snaží přehrát prostě v tomto kasínu. A to, co tady popisují, znamená to sílící samoděržaví parazitních rentiérů, kteří dobývají pouze rentu z výsledků práce někoho jiného, dusí nejenom miliardy lidí živících se vlastní prací, ale dusí celou produktivní ekonomiku. A v tom je obrovská šance pro skutečnou levici, která dokáže oslovit nejenom lidi, kteří žijí z vlastní práce, nic jiného prodávat nemohou, ale dokáže oslovit i racionální subjekty v produktivní ekonomice. A půjdeme s nimi táhnout za jeden provaz tom, zastavit tohle šílenství. Protože pokud si tohle necháme líbit, tak padne i spousta podnikatelů, kteří něco reálného vytváří. A teď tomu neomarxismu. No, hezky to řekl, už jsem ho jednou dneska citoval, my jsme kamarádi 50 let. Oskar Krejčí nedávno prohodil lakonickou poznámku, že neomarxismus neexistuje z prostých důvodů. Protože marxismu v něm není ani zanehet a nic nového v něm také není. V tom, co se vydává za neomarxismus. Co mají na mysli ti, co prostě o neomarxismu žvaní? Ano, je tu taková vrstvička, hlouček lidí, jeden takový vlasatý je i v naší straně známý, kteří se vydávají za marxisty a vytvořili tak neuvěřitelný pahýl a nevím, jak to nazvat, prostě mrzáka, který jako ještě tak se jako pořád hlásí nějak k marxismu. No, oni z marxismu dělají mrzáka, eunucha, a to jako z marxismu nemají společného i v tomto případě. Jenomže to, co se nazývá neomarxismem, dokonce nemá na mysli tyto lidi. On má na mysli, co já vím, Angelu Merklovou a Javiera Solanu a já nevím, prostě tyhle ty evropské nebo naťácké panáky. No, a to jsou lidé, kteří, drtivá většina z nich, zaprvé se k marxismu nikdy nehlásila. A pokud ano, tak spíše z konjunkturálních důvodů, když byli mladí, třeba žili v NDR, že, a tak ho chtěli honit kariéru. Vys Merklová, ano. Tak, 30 let a pak okamžitě přeběhli někam jinam. Nebo to byly, jak já říkám, trockistická mešuge, jako třeba Javier Solana. Javier Solana byl trockisticko-anarchistický takový jako raplík, když byl mladý. No a tak prý taky chodil házet kamení někde na americké ambasády a podobně. Podobně jako když si jistý Petr Pithard házel u nás taky, když byl mladý a někteří jiní. A nejenom, že pak přišel věk, kdy se musel rozhodnout, jestli, jak bude dělat kariéru. Že jo? Takže opustili jeho levičácké jaksi vrtochy a stal se pravým opakem. A tohle je sorta lidí, které vládnoucí vrstvy potřebují ze všeho nejvíc. Oni potřebují na tu nejšpinavější práci. Velet třeba útokům na Bělehrad. No tak bude soudný člověk i vychovaný v zámožné, zazobané rodince někde v západní Evropě. Propůjčí svoji tvář takovému svinstvu, jako byly nálety na Bělehrad. Na to potřebují prostě člověka, který ho drží pod krkem za jeho takzvané hříchy mládí a on by byl čestný, no tak půjde nějakou jinou životní cestou a může se vykašlat na to, že na něj mají nahrabaný nějaký fotky, že házel kamení někde na americkou ambasádu. No ale on chce dělat kariéru. No tak oni ho chytnou pod tím krkem a celoživotně ho vláčejí jako svýho poskoka. Já teď maličkou odbočku nebudu jmenovat, abych se nemusel soudit. Víš, Vladimíre, drtivá většina tváří, které u nás dělali listopad 89, a nebo potom rozkrádali náš národní majetek ve velké, jsou lidé, kteří byli tak či onak v moci tajných služeb, a to i té československé,
Jo, takže někteří například velký loupežníci, co sem přišli, jsou přeběhlí nelegálové ze zahraničí. Kdybych řekl některá jména, já se nechci soudit, tak by asi posluchači nadskočili doma, kdo všechno do vezině patří. Takhle se to prostě v politice dělá. Kdo nemá morálku, tak to ovšem to nejsou žádní neomarxisté. Jo, ty s marxismem nemají nic společného. No právě. Proč se tenhle mýtus prostě šíří? To je křečovitá snaha vytvořit zdání, že za ten marazmus, který kolem nás narůstá, nemůže kapitalismus a jeho, řekl bych, interní logika vývoje, ale jacísi cizorodí kazy světi, kteří prostě nám to tady kazí, jo, a kdyby jich nebylo, tak se to jako vrátí do toho zdravého řečiště a tak dále. Tenhle ten švindl vydrží, jak si těm, kdo to šíří, už jenom velice krátce. A mně přijde legrační, když je i základem nové knihy Institutu Václava Klause, která se jmenuje velice šťavnatě, Sebedestrukce západu. Jo. Té knize napsali příspěvky sám Václav Klaus starší, Jiří Weigl, Petr Hájek, kolega Břicháček, Michal Semín, Milan Knížák a ještě jsem možná zapomněl asi na dva. Ta knížka je docela brilantní kritikou toho, co všechno se vyvíjí špatně do chvíle, než se začnou zabývat tím, co je příčinou. A v tu chvíli začnou vykládat o neomarxismu, který ovládl Evropskou unii a podobně. A člověk se musí chytat za břicho, jestli to snad myslí vážně. Já teda na to píšu takovou polemiku, kterou brzy vydám a vyzvu pány v nějaké diskuzi, že se přeci musí bavit o reálných problémech a ne o takových ptákovinách, protože mnozí z nich mají zároveň určitý vlastenecký potenciál, takže proč se rozhádat do krve, to snad to není důvod. Ale pokud by měli do nekonečna vykládat takové nesmysly, tak samozřejmě zablokují i jakoukoliv cestu k racionální spolupráci vlastenecké, třeba levice a pravice, no, takhle bych to řekl. Marxismus je mediální a jaksi konstrukt, který, jak říká správně Oskar, v podstatě vůbec neexistuje. A to málo, co by se vzdáleně za to jako mohlo vydávat, tak rozhodně nemá na svědomí nynější stav kapitalismu. V Evropskou unii, poslední poznámka, kdo nominuje panáky řídící bruselského molocha? Nějací levičáci? To nějaký zakuklení marxisti pro boha. Každou Angelu Merkel, respektive Ursula von der Leyen a všechny ty ostatní Giuseppe Borrelli a předtím ty jejich předchůdce, přeci se sejde Bilderberský klub nebo někdo podobný, tam řekne, kdo to bude. A ten prostě je zvolen. Tam nesedí jeden jediný marxista. A všechno to, co se tady odehrálo a co se teď hroutí, bylo vykonáno proti marxismu. Nenáhodou tomu říkají postkomunismus. Blahové naději, že dějiny tímhletím vším skončí a už nikdy nebude žádný pokrok mířící za hranice kapitalismu. Právě pro něj teď přichází hvězdná hodina. Teď bych jenom poslední takovou poznámku, aby si ty osvětlil. Oni musí nadávat na postkomunismus, i když tady komunismus nikdy nebyl a nikdy na světě nebyl. A tak se popraví, ti vzdělanější říkají postsocialistické země, postsocialismus, ale zároveň oni, a to je moje domněnka, já si tak jenom myslím, proto se tě ptám na tvůj názor, oni totiž se bojí paměti lidí, paměti starších lidí. Za toho minulého režimu bylo spousta chyb, bylo tam spousta věcí, které jsem nenáviděl. Ale musím přiznat, protože jsem v podstatě poctivý sám k sobě, já jsem neviděl bezdomovce. Já jsem neviděl žebráka. Já jsem nikdy za minulého režimu neslyšel o exekutorech. Já jsem nikdy neslyšel o tom, že by se lidi vystěhovávali násilně z baráků. A zeptám se tě, Pepo, není to přesně to, čeho se oni bojí, aby v podstatě zamezili paměť národa, paměť nás starších, kteří jsme to zažili v produktivním věku nebo ve středním věku? Nepochybně, Vladimíre. Je 31 skoro let od převratu a omlouvám se. A z jedné strany tu stále žijí lidé, kteří mohou srovnávat s vlastní zkušeností. A z druhé strany je tu
nová generace, která tu možnost už nemá, zná to z druhé ruky, je permanentně od školních škamen masírována prostě obrazem jakéhosi nezměrného utrpení, bídy, jo, hladu snad i tak dále. Ano, jako ano. By to byl jakýsi všudy přítomný koncentrák, kde lidé strádali prostě i v materiálním smyslu. My oba víme, že to je nesmysl totální. Já ti rád přitakám, ano, doba před listopadem měla i svoje stinné stránky a já jako komunista, který byl někdy docela blízko u dřezu, jak tomu někdy říkáme, tak bych o nich mohl vyprávět možná ještě plastičtěji než lidé, kteří to sledovali jaksi z hlediště, když to tak nazvu. A i k tomu se dostaneme. Ale je pravda, že dnes, kdy spousta lidí velice schudne a řada slibů, které byly vysloveny od listopadu, se rozpadne totálně jako domeček z karet. A lidé budou říkat, pro boha, jak jste nám mohli takhle lhát. A prostě přijdou velké problémy pro velké skupiny lidí. Přijdou, tak pochopitelně ta myšlenka, že tu byla nějaká alternativa, byť se dopouštěla chyb do značné míry si způsobený velkým tlakem z druhé strany, tak oni to musí překřičet preventivně. Já ti teď povím jeden slibný moment, který s tím souvisí. Já jsem včera měl poradu s lidmi, kteří s nimi spolupracujeme napříč spektrem s osvícenými mozky, z nich skoro bohužel teda žádný není z naší strany a to je, řekl bych, kriticky zaměřeno do vlastních zad, ale já jsem o to víc potěšen tím, že ten tah na branku za nějakou lepší alternativu hledáme s lidmi, s nimiž nás životopisy před 30 a více lety značně jaksi odlišovaly. Je mezi nimi několik signatářů Charty 77. Dneska hledáme nějakou cestu, jak ven a jak prostě to připravit dřív, než to tady začne vřít sociálně a stane se mluvčím těch frustrovaných lidí nějaký šílený prostě rapl, který bude slibovat laciné východiska a bude jaksi dělat hony na čarodějnice, na nepravé viníky. A víš, co tam zaznělo včera? Nebudu jmenovat, abych to... Nebyl jsem to já, kdo tam vyslovil myšlenku, jednu velice důležitou. Přátelé, víte, co musíme udělat jako první? Inventarizaci. Kde jsme byli na konci 80. let a kam jsme se dostali dnes? Co jsme vyráběli? Kam jsme to vyváželi? Kolik přidané hodnoty to generovalo a komu padalo do rukou? Byl to majetek všeho československého lidu. Ne, že si to vzal nějaký ten. Nedělali jsme to přes překupníky. Seděl tam jeden kolega, který pracoval tehdy jako obchodní rada v Austrálii. Já jsem sám nevěděl, co všechno my jsme tak úspěšně vyváželi do Austrálie. A ani jsem nevěděl, přiznám se, že jenom z Austrálie jsme pro masivní výrobu kvalitních vlněných obleků nakupovali vlnu za 100 milionů tehdejších dolarů ročně. I pro mě bylo jako nové zjištění, on jsem nevěděl, přiznám se. A jiné věci, prostě české sklo v Austrálii. Pepo, já bych měl teď návrh. Máme 20. hodinu, uděláme přestávku a pak si o tom budeme pokračovat ještě, jo? Výborně, dáme si přestávku. Dáme si přestávku, do 8:45. Ano. Tak a my si pustíme pár hezkých písniček. Je po přestávce a já volám pana Josefa Skálu. Slyšíme se, Josefe? Ano, slyšíme se velmi dobře, Vladimíre. Tak ještě chci ti poděkovat za to, že dáváš písně, které z níž čiší, víš co, doba, kdy jsme pořád všichni věděli, že zítra bude lépe, než bylo včera. Já dávám Pepiku písně, které mám rád a které něco říkají a které se mi líbí. Já té současné hudební tvorbě nerozumím a nelíbí se mi, takže na stanici nebo na studiu Beta se hrajou jenom český písničky a většinou starší. Z nich vane tahle atmosféra, mě to vždycky osloví. Tak já jenom na začátek té druhé poloviny, ty si tam zmiňoval, že mezi vámi jsou jich artisti a to, víš, já jsem se nedávno setkal se svojí spolužačkou a taky už je to starší dáma a ona mi říká, Vladimíre, ty jsi celoživotní rebel. Ty jsi bojoval proti minulýmu režimu, stálo tě to místo
a bojuješ proti současnému režimu. Co ty vlastně chceš? Já jsem říkal, ale já bojuju celý život za jednu a tutéž věc. A to je, aby se lidi, kteří o nás rozhodují, byli správní lidé na správném místě, aby dělali věci pro lidi, aby neokrádali nás, národ, a je mi jedno, kdo je u moci. Jestli to byla první, teda ta vedoucí úloha KSČ, anebo jestli je to teďka vládní nebo vedoucí úloha, ano. Dělají se svinstva a já proti těm svinstvům bojoval tehdy i teď. Takže já chci pořád jedno a to též. Takže jsem v očích některých celoživotní rebel. A na druhou stranu, víš, já jsem, mě třeba vadilo, že šéfredaktory byli lidi, kteří rozhodovali o těch ostatních a neuměli napsat pořádný článek a vůbec nevěděli, kdy a jak mají dělat odstavce. Syntaxa, to byla pro ně španělská vesnice. Ale rozhodovali o tom, co napsali druzí a řekli, to ne, to tam nebude, bude tam tohle a tohle to. Dnes to je totéž. A já jsem rád, že jsem měl ty roky možnost být za volantem toho nákladňáku mezi lidma, kteří se živili poctivě rukama a měl jsem mezi nimi spoustu kamarádů, spoustu hajzů taky, ale jsem tomu rád, že jsem si to mohl vyzkoušet. Tak, kolik máme dotazů, Vladimíre? Tak, jestli chceš jít na dotazy, já jsem myslel, že dáme ještě, máme tady... Podle toho, kolik jich je, no tak to rozhodni ty. Já bych ještě rád, než dáme prostor posluchačům, tak ještě ty jsi tam začal vyprávět o tom, o té krizi, která nás teď čeká. Z toho geopolitického hlediska. A abys to vysvětlil posluchačům, že to nejsou jenom prázdná slova, ale ta bublina s těmi virtuálními penězi, že musí jednou prasknout. Určitě. A tam je bohužel v tom ještě zapouzdřen problém, moment, který je velmi nebezpečný pro státy, jako je Česká republika a jejich normální občany. My nejsme svéprávný stát, tak nesvéprávný, jako dneska jsme ještě nikdy za samostatné republiky nebyli a já se dokonce trochu tvrdit, že v řadě směrů jsme ještě nesvéprávnější než v posledních desetiletích rakousko-uherské monarchie, kdy už se ten emancipační proud, který vznikl zprvu kolem otázek jazyka, kultury a vlastních dějin, přelil i do ekonomické sféry a začal se jaksi formovat i vlastní česká ekonomika, byť pod jaksi politickými limity tehdejší monarchie. A když je krize, tak vždycky košile je ještě blížší než kabát, mnohonásobně víc než normálně. A my se můžeme připravit na to, že jestli se někde bude tvrdě škrtat v pracovních místech, tak to bude dříve u nás než v zemích, kde sídlí mateřské, řekl bych, hlavní stany těch firm, které u nás mají dané výrobní, obchodní a jiné prostě kapacity. Že jestliže dnes platí, že české banky, respektive filiálky zahraničních bank u nás zhodnocují svůj vlastní kapitál na našem území ve výši 17 až 19% ročně, ještě před krizí, tak a nám znehodnocují permanentně jakékoliv vklady, které ty banky nemůžeme mít doma ve štrozoku, tak teď se můžeme připravit na to, že tyhle nůžky se otevřou ještě víc. Že stejně tak tomu bude v obchodu s potravinami, energie, nám hrozí neuvěřitelná energetická past. Ta by hrozila i nehledě na tuhle krizi, a v té krizi to bude o to horší. A jediný stát, který může emitovat peníze zcela beztrestně, téměř bez limitů, bez omezení, jsou Spojené státy. Ano. A tam jenom letos bylo nově, jak se říká, natištěno, byť to je už obrazně jenom míněno, protože ty peníze jsou v elektronické podobě,
Některé údaje hovoří o 6 až 7 tisících miliard dolarů a jiné hovoří, že do konce roku to bude přes 10 tisíc miliard dolarů nově natištěných peněz. Ty peníze se vyměňují, když to zjednoduším trošku, ten mechanismus bývá trošku složitější, ale podstata je následující. Někdo sedí na balících všelijakých cenných papírů, derivátů a jiných, na těch pyramidách a letadlech. A teď se té ekonomice takzvaně pomůže tím, že to od něj převezme buď federální rezervní systém nebo některé jeho dceřinné struktury a za tomu vydá nové peníze. Ty peníze se nedostanou k normálním lidem ve Spojených státech. Ve Spojených státech je kolem 50 milionů nezaměstnaných a teď řeknu jedno číslo, které asi, kdo to nezná, tak ho to šokuje. Od března, kdy vypukla ta nákaza, nebo koronakrize takzvaná, se majetek všech amerických dolarových miliardářů zvýšil o celou čtvrtinu. Ano, četl jsem. No, to prostě, tak nezaměstnaných je 50 milionů, ekonomika se propadá a jejich majetek se za půl roku zvýšil o čtvrtinu. Ze dvou, no, nebudu zdržovat čísly konkrétními. Tady je zřejmé, že někdo na té krizi, že má plán, jak na té krizi ďábelsky vydělat. A vydělat, když to řeknu na doraz, na postupném schudnutí a někdy zbídačení desítek a stovek milionů lidí, kteří do toho klubu vyvolených prostě nepatří. No a pochopitelně, že to má geopolitické souvislosti. Čína se rozvíjí, Čína nehledě na to, že chytila jako první ten úder koronaviru, tak se s ním vyrovnala velmi úspěšně. A její ekonomika se nepropadla tak jako v takzvané euroamerické civilizaci. Ona měla také propad, ale ten byl velmi krátký a už zase jedou jaksi směrem nahoru a tak dále. No a pro Spojené státy to je pochopitelně konkurent, který ne, že by jim konkuroval snad v nějaké expanzi a vojenských základnách v zahraničí a něčem podobném. Ne, on jim konkuruje ekonomicky, velice úspěšně. Ruská federace vyvinula nové generace zbraní, které jaksi chladí horké hlavy amerických generálů. Jistě znáš ty příklady. Příklad ta supernadzvuková raketa, která může... To jsou zbraně, proti nímž v podstatě není obrany. A Rusko pokračuje dál v tomto asymetrickém vývoji. Čili ta takzvaná západní civilizace nebo euroamerická civilizace bude mít velké těžkosti se z toho vybabrat cestou militaristického nějakého šílenství a válek. To už jsme se o tom bavili. Bude hledat jiné způsoby, budou narůstat pokusy o ty barevné revoluce. Ano, přesně tak. Nebo zkrácení prostě celý stát. Předpokládám, že nám tady Erdogan zkusí vypustit několik milionů dalších migrantů. Mezi nimiž budou cíleně jaksi lidé, kteří jsou zapojeni do teroristických struktur a tak dále a tak dále. Bohužel v Evropské unii se vychází vstříc tomu rozstoděnými triky, jistě jste o tom informoval ve své rozhlasové stanici. Ten takový halo, slyšíme? Jo, povídej, slyšíme se. Kdy metodou chytré horákyně, že ta solidarita bude povinná a kdo nevezme tedy ty kvóty migrantů, tak bude muset zaplatit spoustu věcí. Čili nás čekají velké hrozby a je jedna jediná cesta z toho. Stát musí být znovu suverénním státem, alespoň míře, když mu to umožňují dnešní podmínky. Musí začít pracovat velmi intenzivně na obnově ekonomické suverenity, na tvorbě zdrojů, které nám dají šanci prostě žít nějak jakž tak důstojně za té krize. Protože pokud se tak nestane, tak nás převálcuje zahraniční kapitál způsobem, o němž já možná mám, nechci říct iluze, ale ani já si možná dnešníma očima ne zcela dokážu vybavit, co všechno to pro tuto zemi bude znamenat. Čili my musíme rychle dát dohromady takové seskupení, takovou konfiguraci politicky aktivních sil, které začnou viditelně nahlas konfrontovat vše to, co se dělá špatně a dožadovat se řešení problémů prostě bez
včas, stále včas. Jsem to nakousl předtím energetiku. Vladimíre, pokud to poběží jako doposud, tak v roce kolem roku 2030 máme mít odstaveno 7000 megawattů výkonu uhelných hlavně elektráren. Vím, měl jsem tady experta, pana Hinka Berana. Tak, kdo ví, kolik má Temelín, tak ví, že Temelín má lehce přes 2000, ano. Čili to je 3,5 Temelína. Jo? A jestli si budeme pohrávat s tak vážnou otázkou nadále způsobem, že Dukovanek se začne stavět v roce 2029 a za další 8 let to bude postaveno, tak jediným východiskem, které já si dokážu představit, a nejsem sám, bude přeměna některých elektráren na zdroje, prostě, které budou spalovat plyn. Jenomže to při ceně těch emisních povolenek by cenu jedné kilowatthodiny zatěžovalo 3 až 4 korunami jenom ta emisní povolenka. Plus a jsme na ceně elektřiny někde kolem 8-10 i více korun. Jo? Pozor, silové někde 7-8 a ta distribuce tam vždycky dělá ještě 3-4 koruny, takže v podstatě přes 10 korun. V průmyslové zemi, jako je naše, to přidusí velkou část prostě našich výrobních kapacit neuvěřitelným způsobem. Nemluvě o spotřebním koši domácností, které nemají výplaty prostě jako v Německu a nebudou mít. Ty nůžky se rozevřou ještě víc teď. To jsou obrovské pasti, o kterých nikdo nemluví, o nich, my mluvíme o nich někde prostě v zákulisí politické. A politika se tváří jako, že se nic neděje a že budeme rozhodovat o tom, kdo kdy budeme nosit roušky a kdo kdy ne. Já tím nechci říct, že máme být pasivní k nákaze, ani náhodou. Ale to přeci nemůže být jediné téma české politiky. To je zástupný téma. Jdeme na otázky. Tady nám napsal hezkou SMSku pan Karel Rozehnal. Dobrý večer. Politika je už u nás součástí učebních osnov, které jsou v rámcovém vzdělávacím programu základních škol. Tam se žáci povinně seznamují s mediální výchovou, kde se dozví, která jsou správná média a která šíří fake news. Dále pozitivní přístup k multikulturalismu a jeho přínos. Odsouzení xenofobie, homofobie a rasismu. Výchova k pozitivnímu vztahu k Evropské unii a k evropským hodnotám, osvojování vzoru evropského občana, překonávání stereotypů a předsudků, podpora angažovanosti proti intoleranci vůči náboženstvím a diskriminaci. A tady je podstata toho, jaká je a bude nová generace. A to už nemluvím o návštěvách neziskových na školách. Zdravím, Karel Rozehnal. A to je, Pepo, ta tragédie současné doby, protože už Baldur von Schirach, známý to vůdce německé mládeže, prohlásil, že dejte mi 2 mladé generace a Německo bude 100% nacistické, protože to ovládne děti. Tady se to děje taky. Co ty na to? Oba dva máte pravdu, samozřejmě. Jsou 2 knížky z poslední doby, které velmi zajímavě prostě popisují to, o čem je řeč. Jednu napsal už dnes vzpomínaný Honza Keller, intelektuální klenot české levice, jak já mu říkám. Jmenuje se Společnost věčného mládí a to je o tom, jak je systematicky vytvářena generace celoživotních puberťáků. Adolescentů, kteří prostě nemají žádnou odpovědnost, mají pouze nároky a je jim upřeno jakákoliv schopnost samostatné orientace v tom, o co jde. Takže je všechno zaskočí a nestačí se divit. A druhou napsal Petr Hampl, Honza Keller mu k tomu napsal předmluvu a ta se jmenuje Cesta z nevolnictví, jak získat další generaci pro, teď to možná pomotám trošku, pro obranu evropské nebo západní civilizace nebo tak nějak. A ten také popisuje přesně to, co posluchač Rozehnal tady vzpomíná, jak vlastně tu vyrůstá první generace mladá, která nejenom, že necítí odpovědnost, vůbec důvod bránit civilizační hodnoty a záruky nějaké, prostě, které tu máme, ale dokonce je k ním naladěna velmi nepřátelsky a je naladěna nepřátelsky vůči každému, kdo ty hodnoty a ty normy prostě naší civilizace brání. Čili ta generace, pokud
se to projeví se vším všudy a nedojde ke zvratu, který by ji poučil dřív, než bude pozdě, tak jí čeká teda neuvěřitelná frustrace. Nakolik my se toho dožijeme, to já nevím, ale odnesou to i lidé, kteří ještě nejsou z té generaci. Odnese to i generace, které se říká Husákovi děti. Děti, ano. Tak teď je mu telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Aha, tak ono nám to vypadlo, tak já vím SMS-ku. Martin, KSČM Blansko. Mám několik dotazů na soudruha Karla Marxe. Za prvé, jestli pan soudruh Josef Skála souhlasí se vším, co Marx napsal? První otázka. Druhá otázka. Slyšel jsem, že jeho mnoho spisů nebylo vydáno. Třetí otázka. Co říká na film Mladý Karel Marx? Nebo Karl Marx? Dávali to zatím v televizi jednou a viděl jsem to a pouštím si to na počítači, ten film. A co Wilhelm Weitling? Ten ve filmu byl taky. Děkuji za skvělý pořad. Tak já tuším, který Martin to je. Zdravím ho. Zda souhlasím se vším. Tak pokud jde o nosné myšlenky, tak ano. A samozřejmě, že došlo i k dílčím omylům a někdy i k emocionálním reakcím. Ta jedna bývá někdy citována s gustem nebo uváděna. Ano, když mladý Marx i Engels pronesli řadu docela pikantních poznámek a štiplavých a ne vždycky zcela spravedlivých na adresu některých slovanských národů, včetně nás. Přesně tak, bylo to, ano. Bylo to hlavně kolem v roce 1848 a 49, kdy česká politická reprezentace sice vystrčila trošku zuby, ale potom se okamžitě schovala pod křídlo rakouského vládnoucí dynastie. A okolní svět, včetně německých demokratů, ji vnímali jako v podstatě kolaboranta s ní, což do značné míry byla i pravda. Byť to mělo i objektivní nějaké prostě podmínky. Tak to jistě je věc, která... Jak si to. S tím souvisí druhý moment, zda bylo všechno vydáno. Tak, ve sebraných spisech, které u nás vycházely od 50. let, chybí tři díly ekonomických rukopisů Marxových brilantních z počátku 60. let 19. století, které prostě se to nějak nestihlo, určitě by bylo skvělé, kdyby to vyšlo. A nejsou, některé spisy vyšly samostatně, například ekonomicko-filozofické rukopisy z roku 1844, takzvaná manuskripta, což je naprosto geniální dílo mladého Marxe, tehdy mu bylo 26, když to napsal. A pak samostatně vyšly, nikoli v tom souborném vydání, právě fragmenty z díla Marxe a Engelse, které se týkají slovanských národů a nás Čechů. Jsou to tři díly samostatně vydané. Takhle to vyšlo i v Moskvě tehdy, ač jaksi, z důvodu, které asi posluchač pochopí. Já jsem to celé přelouskal a mohu odpovědně říci, že tam není nic, co by bylo vysloveně, že by snad byli rasisti a nesmysly to nikdy nebyli, ale je pravda, že někdy tam reagovali velice emocionálně. Co říkám filmu Mladý Karel Marx, no tak na dnešní dobu ten film jako je relativně velmi objektivní, já jsem ho také se zájmem shlédl. Pochopitelně, že ta pravda je ještě mnohem hlubší a strukturovanější, ale na dnešní podmínky ten film líčí Karla Marxe jako sympatického, velmi chytrého chlapa, který měl charisma a kuráž za něco bojovat. No, když si to srovnám s výroky Václava Havla o tom, že Engels byl bezvýznamný německý filozof, no tak to samozřejmě tento film je geniální dílo. Wilhelm Weitling byl jeden ze zakladatelů německého dělnického hnutí, on byl dělník sám a přesto se propracoval k velice solidnímu poznání. Marx ho samozřejmě kritizoval za některé slabiny, ale jinak se o něm vždycky vyjadřoval s respektem a úctou, že se dokázal propracovat samostatně ještě dřív, než Marx a Engels napsali komunistický manifest a tak dále, k samostatnému filozofování v zásadě správným směrem. A tak to hodnotí pozdější generace marxistů, včetně Lenina. Máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale. Dobrý večer, Pepo. U telefonu Mirok Suchopár, Felbertu. Já bych zdravím. Se zeptal na jednu otázku z jiného téma. Já vás zdravím na trochu jiný téma. Zaznamenal jsem informaci, že
Minář míří do politiky, ten z toho milionu chvílek. Za ním stojí Čižinský, ano. Kamarád sudeťáků. Jak to hodnotíte, pánové, tohleto? Tak jestli už i tato atlapa míří do politiky, tak být sem nevěřící, tak potěž nás pánu teda. Děkuju pěkně, hezký a příjemný večer přeju. Vám taky. Naschledanou. Zdravíme skvělého přítele a levičáka Mirka Suchopára, takto vynikajícího šéfkuchaře Německu až u švýcarských hranic. Minář do politiky, no, tak samozřejmě, že on tam díru neudělá. A já jsem včera si zažertoval s jiným moudrým mužem, že tak někdo v listopadu ho přejede nákladní auto, protože STAN, Lidovci, TOP 09 a některé další pravicové subjekty, které se motají mě kolem proti 6% hranice volitelnosti, mohou v tomto mladém muži s velkým finančním a jiným zázemím zcela určitý kruh ze zahraničí, včetně teda sudeťáku, jak bylo správně řečeno, přece jenom magnetizovat nějaké, já nevím, 3, 4, možná 5%, já nevím, možná 2. Kdo to ví? Když mu udělají velký marketing, tak možná ano. Část mladší generace, která je zblblá z Pirátů, tak možná, že k němu přeběhne. No ale to budou hlasy, o které přijdou tyto pravicové strany. Já myslím, že ty pravicové strany udělají vše pro to, aby se tohle nestalo. Nám to může být, nám na levici to může být v celku jedno. Jestli se česká pravice chce strapňovat ještě víc, nechci vytvořit minářovou stranu. Tak já bych k tomu dodal jenom jednu věc. Pan Minář byl placen, jak si správně řekl, nejenom sudeťáky, ale i panem Serešem, americkou ambasádou, a měl jenom jeden jediný úkol, vyprovokovat tady Majdán, něco, co se snažili vyprovokovat proti Lukašenkovi v Bělorusku a co se jim povedlo v Kyjevě 2014, a on zklamal. A protože tito mecenáši neúspěch jakoby neodpouštějí, tak zřejmě došel zdroj peněz a oni ti moci páni mu řekli, když se ti to nepovedlo jako aktivistovi, no tak musíš jít do politiky a snažit se to udělat v parlamentu. Já osobně se domnívám, že jak pan Čižinský, známý to obdivovatel sudeťáků, tak i pan Minář, je to nedostudovaný teolog, proto mě ještě víc udivuje, že táhne k sudeťákům. A já se osobně domnívám, že tato strana, co spolu založej, jestli ji založej nebo hnutí, tak že se do parlamentu nedostane. Protože když si vezmeme, jaké procento lidí on zblbnul díky médiím a především České televizi a Českému rozhlasu na těch svých shromážděních, tak to je opravdu jenom zlomek procenta, to je, které by do voleb bylo velmi málo. Takže já si myslím, že tohleto oznámení je labutí píseň pana Mináře a za chvíli o něm neuslyšíme, stejně jako jsme za chvíli neslyšeli o panu Pilipovi a Bubeníčkovi a těch dalších lidí, kteří se snažili něco nového postavit a lidi to odmítli. To je asi takhle. Musím, Vladimíre, maličkou korekcí. Bubeníkovi. Bubeníkovi. A Bubeníček. Ne, Bubeníček byl hejtman, ano, Bubeníkovi. Ano. Tak, vemu další telefonát. Pepo, slyšíme se? Ano. Slyšíme se. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím jmenovce váženého pana doktora Skálu. Dobrý večer. Já se chci zeptat, já nechápu jednu věc, protože nejzadluženějším státem na planetě je Amerika, která dluží přes 30 bilionů dolarů. A zadlužené státy Evropy dluží teda komu? Stejně jako ta Amerika, bankám. Aha. Tak ten dluh je strukturovanější, jestli můžu. Celková výše. Tak jo, a ještě se chci zeptat, jestli náhodou nevíte, kdo teda vymyslel kapitalismus, nebo kdo přišel s kapitalismem. Děkuju vám za poslouchat. Naschledanou. Tak to byly dvě otázky v sobě, kdo vymyslel kapitalismus, to bychom museli hovořit déle. Kapitalismus vzniknul prostě logikou dějin. Ano. To nikdo nevymyslel. To.
a svého druhu byl velkým průlomem pokroku. To jako nikdo nenapsal tak přesný, výstižný obraz průlomu, který nepochybně byl, kterým kapitalismus nepochybně do jisté doby byl, jako právě Karel Marx a Benzich Engels, mimochodem už v manifestu komunistické strany z počátku roku 1848, kdy tomu jednomu z nich bylo 30 a druhýmu 28. Jo, to bylo to jako, si ho přečtete, že to zvládli v tomhle věku, tak to jako klobou každý zemi. Ale s tím dluhem, tak to je strukturovanější. Zaprvé struktura amerického dluhu. Někteří autoři říkají, píší a dokládají to, že americký dluh, celková jeho výše, je zhruba 10 až 15 násobkem hrubého domácího produktu Spojených států. Je naprosto nesplatitelná suma. Ona se skládá z dluhů všeho druhu, který mají fyzické osoby. Průměrný Američan nemá žádné úspory, má jenom dluhy. Hypoteční, na kreditní kartě. Suma studentských dluhů vyrostla do závratné výše. A spousta těch lidí, kteří jdou na vysokou školu pro to, aby si přilepšili, aby získali lepší pracovní uplatnění, pak jsou rádi, že můžou dělat v McDonaldu. Hmm. Jo? Nedávno se objevila někde zpráva, nedokázal jsem ji verifikovat, že na penzijních účtech, tedy v Americe jsou v podstatě jenom soukromé penzijní účty, z částky, kterou očekávají lidé, kteří v penzi jsou nebo do ní půjdou, je 16%. Jestli je toto pravda, tak to je prostě něco šílené. Utíkat celý ten establishment neustále utíká před lháním, tím se vylhával z předchozí etapy. Až pokud by, jak jsem to řekl, žertem předtím, bylo řešení této krize ponecháno oné neviditelné ruce trhu a ne nějakým machinacím, tak by svět nestačil žasnout. Kde všude je jenom podvod, švindl a reálné peníze tam nejsou. Říká se to i o amerických zásobách zlata, že v tom místě, kde mají být, tam v podstatě žádné zlato už ani není, protože dávno patří někomu jinému, nebo někam prodáno a tak dále. Je to celé dáno tím, že Spojené státy si zachovávají mocenskou nadvládu zatím a dokázali prosadit onen Brettonovský systém, který už neplatí sice od roku 71. Nicméně většina valutových rezerv, obchodů v energetických surovinách a jiných komoditách je zatím prostě prováděna v dolarech. To nebude na věčné časy a francouzský sociolog Emmanuel Todd napsal už někdy v roce 2003 knihu, která u nás vyšla o zhruba 2-3 roky později. Něco jako Pát impéria se to jmenuje a tam popisuje, že až Amerika ztratí sílu si tohle vynucovat od okolního světa, aby okolní svět v podstatě na ní neustále pracoval a financoval, kupoval jí bezcenné papíry, tak životní úroveň průměrného Američana klesne od 50 až 60%. Ano, já jsem ještě četl, že 60 milionů Američanů je závislých na potravinové pomoci, na potravinových lístkách, které dostávají od vlády, protože i když chodí do práce, tak si nemůžou vydělat. A 90% amerických pracujících, 90% amerických pracujících nemá na peníze na odpovídající zdravotní a sociální pojištění. Proto taky v Americe ty obyčejní lidi chodí třeba bez zubů, protože na to prostě nemají a chodí do práce. Máš pravdu, Vladimíre, a teď to dokonce dostalo takový další posun negativním směrem. Já jsem zaznamenal reportáž nějakých dvou kluků, to mě mile překvapilo, byli to Češi, který vypázal velice pěknou angličtinou a oni chodili s kamerou po chodnících v podstatě na hranici Beverly Hills, kde žije Smetánka zazobaná, a tam projížděli automobily, ty luxusní za 2 až 3 miliony v průměru, po té čtyřproudové silnici, ale na chodnici byly stovky lidí bivakujících ve stanech z pravidla velikosti, jako používají horolezci, kde se pořádně nesedne. A tam takhle vegetují. Oni, jak správně říkáš, vláda je nenechá zemřít hlady z pravidla. On jim dá nějaký potravený lístky a oni si zajdou na pomůcku a na nějaký hamburger. Ale jinak, oni byli vypuzeni z normálního života totálně, kde vykonávají hygienické potřeby a podobně. To jsem z toho vůbec nepochopil. Ano, je to tak. Ve přívěsech, v karavanech žijí miliony lidí
už dávno před touto krizí. Teď to samozřejmě bude dál se stupňovat. Přesně tak, já jsem to viděl taky. Další dotaz. Vážený pane Vladimíre, vážený pane Skálo, ve škole nás učili, dle Karla Marxe, že kapitalismus je vykořisťování člověka člověkem. A měli pravdu. Velmi pěkně děkuji za krásný pořad, píše posluchačka Marie. Ano, měli pravdu a naší povinností, víte, jaký já mám závazek? Poté, co marxismus byl vypuzen úplně téměř za humna někam a lidé, kteří mu rozuměli a znali ho, tak už jim je často 90 nebo nejsou mezi námi, tady hrozí, že se přetrhne ta mezigenerační štafeta, ta nit. A že lidé, kterým je dneska 20, 30 nebo 40, až vznikne situace, kdy bude možné prosazovat alternativu reálnou, tak to budou dělat metodou pokus omyl. Prostě nebudou mít v ruce ten manuál toho poznání. A já už nejsem taky nejmladší. A kdybych nezvládl nic jiného, tak bych hrozně rád odcházel z tohoto světa s pocitem, že jsem odchoval, jestli to tak mohu nazvat, aspoň určitou skupinu mladších lidí, kteří budou v marxismu doma tak moc, aby byli schopni z toho vyvozovat jasné a efektivní politické závěry. Tak jdeme dál, tomu se nedá co dodat. Dobrý večer, pánové. Často slychám argument proti vnucování migračních kvót, že my jsme nikoho nekolonizovali. To je třeba doplnit. Nejen to, my jsme mnoha rozvojovým zemím pomáhali v budování jejich ekonomik. A nejedna naše pohledávka zůstala nevyrovnaná. Ještě existují pamětníci té zahraniční pomoci a bylo by třeba zaznamenat jejich svědectví. Zdraví, Karel z Prahy. Karel z Prahy má na to opravdu. I to by mělo být součástí oné inventury, o které jsem hovořil v první části dnešní relace. Ano, my jsme pomáhali rozvojovým zemím. Já jsem jich poměrně hodně projezdil díky své tehdejší práci, těm, jak jsme jim říkali, socialistické orientace. Bohužel, kdyby to mohlo trvat déle, tak byla i mnohem větší návratnost té naší pomoci. Prostě v kooperaci, která by se nám vyplácela. A dodám k tomu ještě jednu větu. No my, nejenom, že jsme nikoho nekolonizovali, ale my jsme dnes sami neskutečnou kolonií, kdy naši kolonizátoři nežijí ne z toho, že jsme primitivní a hloupí a zaostalí, ale z toho, když jsem přišel, tak tady byly generace vzdělané a průmyslově zdatné. Výrobně i jinak zdatné. O to hanebnější to je z našeho hlediska, o to lukrativnější to je z hlediska těch, kdo nás takto kolonizovali. Další dotaz. Ještě? To je delší nějaké. Dobrý večer. Rád opět slyším. Ne, to není ono. Tady pátek 2. října, dobře, až tady. Ono se mi to otevřelo jinde. Dobrý večer, vážení, vynikající pořad. Vidíte nějakou naději pro Českou republiku získat zpět aspoň část původního národního hospodářství, vystoupit ze zrůdné Evropské unie, obnovit skutečnou prosperitu aspoň některých našich původních špičkových odvětví a podniků? Je mi 56. Dožiju se soudu se zrádci, jako byl Kočárník, Dlouhý a tak dále, kteří zašantročili vše, co bylo domácím stříbrem a drželo nás bez dluhu. Jirka z Pardubic, který byl před 89., kdy nebylo úplně vše špatné, rozčarován, ale dnes je to tisíckrát horší. Jestli Jirkovi z Pardubic 56, tak musí pamatovat dobu, kdy už socialismus byl zahmyzen jaksi tou katastrofou řízenou Gorbačovem. Kdy opravdu i řada věcí se začala drolit a rozpadat způsobem, který byl hanebný. Tím nechci říct, že v době předtím bylo bez chyb, ale těch posledních zhruba 5 let bylo vysloveně pod tlakem té katastrofy prostě z Moskvy a bylo to znát. Máme-li možnost takhle vystoupit z EU? No, já jsem tady možná už několikrát říkal, pochopitelně, že členství v EU je pro nás čistou ztrátou, a to ve velkém. Ale jsme tam a kdybychom i dosáhli toho, že bude zítra vypsáno referendum, já si nejsem jist,
že by pod tou mediální masáží, kterou jsou lidé vystaveni, že by dopadlo ve prospěch suverenity České republiky. Já si myslím, že rozhodující je něco jiného. Aby vlastenecké síly dokázaly zlobit, obrazně řečeno, natolik, že to bude zjevovat ty očividné nevýhody, ztráty, to vazalské postavení a to, že jsme dojnou krávou, širší veřejnosti natolik a nutit to i státní moc, aby zaujímala vůči bruselské centrále a mocnostem, kterým ta centrála čte z očí a z pisku, razantnější pozice. Aby se posunuli minimálně tam, kde je třeba Viktor Orbán a dál. Jo? A pak ten konflikt povede i k vyřešení klíčové otázky, to znamená, budeme-li nebo nebudeme-li. Vůbec existovat jako suverénní stát, ano. A přesně. Teď, když se dočkáme odsouzení, z morálního a politického hlediska by to bylo samozřejmě skvělé, pokud by bylo možné uplatnit ústavu a zákony vůči lidem, kteří zavinili neskutečné ztráty a rozkradení této země. Minimálně, kdyby seděli před nějakou porotou a museli odpovídat na otázky, proč to dělali. Jestli někdo držel u hlavy odjištěnou pistoli, ať teda řeknou kdo, a když ne, tak proč dělali tak neskutečně v podstatě vlasti zrádné kroky. To se asi v dohledné době nestane. Konec konců naše členství v těch nadnárodních strukturách typu NATO a Evropské unie, jeho hlavním posláním je, aby se nemuselo vracet na kradené, aby ti, kdo to na krást, jak si umožnili a části si z toho vzali i sami, tak aby nebyli pohnáni před ruku spravedlnosti. To všechno se může stát, teprve až se změní celkové politické klima a poměr sil. A pokud je o náš možný návrat do suverénější ekonomické pozice, tak já vždycky s hořkostí říkávám jednu věc. Jestli někdo si myslí, že lidé jako jsem já, prostě komunista 50 let, že jeho prvním cílem je tady jaksi znárodnit české podniky, tak není to tím cílem. A nejenom proto, že není důvod je všechny znárodňovat, některé mohou sehrát velice pozitivní roli, ale ty, co to nejsou výsledkem hloupé, že když někdo vybudoval sám něco prostě a dostal se do nějaké solidní pozice, tak přejme mu to a hlídejme, jestli platí daně a chová se seriózně prostě a zákonně vůči pracujícím a tak dále. Ale hlavním příčinou toho, proč nemá cenu tohle považovat za nějakou prioritu, je to, že to, co zbylo z ekonomiky v českém vlastnictví, privátní vlastnictví, je zoufale slaboučkým zlomkem toho, čím naše ekonomika disponovala ještě před 30 lety. Vertikální struktury, které by nás vrátily mezi do extraligy samostatných, suverénních hráčů světových trhů, v podstatě neexistují vůbec. Český kapitál sice také vytvořil některé docela slibné kapacity, já si vážím těch, kdo nic neukradli a dokázali to. Nicméně na to, aby mohli dodávat investiční celky, aby to dokázali zafinancovat, nebo aby rozjeli velkou výrobu dopravních prostředků zahlcujících zahraniční trhy a tak dále, na to tady už vůbec nic není. Existuje jediná cesta, jak to udělat. Změnit poměr a rozložení politických sil v zemi natolik, aby se grinderem, zakladatelem té nové prosperující ekonomiky naší země, suverénní a schopné se uplatnit tvrdé konkurenci v zahraničí, stal stát. Žádné jiné východisko tady není. Kdo neustále plácá o tom, že to vyřeší ruka trhu. Ruka trhu to řeší už 30 let a podívejme se na to, kam to dotáhlo. Čili my se musíme schopit tomu, a to se týká jak strojírenských průmyslových kapacit, tak obnovy potravinové soběstačnosti a bezpečnosti, tak zajištění energetické bezpečnosti a energií dostupných lidem s normálními příjmy a za takové ceny, která nepopraví naši ekonomiku předražením a tak dále. Čili to je priorita všech priorit, na té se zatím na úrovni exekutivy a legislativy pracovat ještě ani nezačalo. To je největší téma, kde musíme dosáhnout průlomu. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Už můžeme hovořit. Dobrý den. Dobrý den, tady Michal ze Zlína. Já už jsem vám jednou volal
To podle mě tady ten, já přesně nevím, já jsem jen tak náhodně zavolal, nevím, kdo to mluví, ale mluví velmi chytře. Prostě abych bral třeba, vlastně kdyby stát prostě začal to vlastně třeba budovat jako to jakoby poťovským stylem. Já třeba teďka jsem začal pracovat, to vlastně uklízím vlaky a třeba jako nedělám pod uklízeckou firmu, ale přímo dopravní firma si mě prostě najala a prostě udělala si to chytře, že prostě... Tak a teďka máte na pana Skálu dotaz? Ano, ano. No, to spíš na vás, no. Já přesně teďka jsem poslouchal, celý den poslouchám krásnou písničku od jako Jaromíra Nohavici. No, toto o tom euru, znáte to, ne? Mm-hmm. To je perfektní písnička, celý den to poslouchám, na co je nám euro. A vlastně, vlastně chtěl bych vám říct, proč nezveřejnit vlastně diskuzi na YouTube nebo tak, aby jsme mohli vlastně jako šířit komentáře jako tak prostě na internetu. Protože na tom YouTube jsme byli cíleně napadaný. Byly tam výrazy, které YouTube vyhazoval a my jsme měli zákaz. Proto jsme tam raději tu diskuzi nedali, protože ti někteří lidé tam psali takové výrazy právě kvůli tomu té blokaci. Tak to je to. Díky moc. Naschledanou. Tak já vemu další poslední dotaz. Tady, který stihneme, protože tady jich je víc, ale už to nestihneme. Tak, dobrý večer, pánové. Dnes jsem byl u voleb a z více zdrojů mám zjištěno, že účast je velmi malá. Mohli byste vyzvat posluchače, aby šli k volbám? Pavel Hamous od Kladna. No, pane Pavle Hamouzi, samozřejmě. Vážení, kdo jste ještě nebyli u voleb, uvědomte si jednu věc, že my, vlastenci, když nepůjdeme k volbám a nebudeme volit naše vybrané strany a kroužkovat naše vybrané zástupce, tak na tom jenom proděláme, protože ti sluníčkáři, ti topáci, ODSáci a všechny ostatní piráti, tak ti tam půjdou všichni do jednoho. A pak se budeme divit, jak to tady u nás vypadá, když my, voliči, jim to dovolíme. Tak proto je nutné jít k volbám. Máme ještě zítra čas, já vždycky volím až druhý den, aby to tam ten můj hlas nebyl přes noc, takže já zítra půjdu volit. A Josefe, co bys si k tomu dodal? Určitě máš svatou pravdu. Ti, kdo chtějí, aby se zachovala jejich privilegia a často i zlodějiny a podobně, tak často vozí svoje rodiče a prarodiče a celé rodiny svážejí k volbám a dokonce jim strkají rovnou do obálky jenom ten volební lístek a tak dále, aby měli jistotu, že bude dosaženo to, o čem hovoříš. Tak to je prostě. Pokud se vlastenecká veřejnost na to bude jenom dívat, tak bude stále jenom prohrávat. Přesně tak. Pokud budeme sedět na zadku, tak se tady nic nezmění. I to málo, co změnit, ještě můžeme. Tak. Tak, Pepo, já ti moc krát děkuju, že jsi si na nás udělal čas na Svobodné rádio. Vždycky, jak jsi slyšel, tak pořady jsou s tebou pěkné a hodně říkají. A my se zase za čas domluvíme, já si na tebe vymyslím zase další takovýhle téma a rozebereme to. Takže ještě jednou díky. A já věřím, že ta petice a že ten tvoje účast v tom mezinárodní snaze zachránit Juliana Assange, takže se ti to podaří a chtěl bych věřit. Přesně tak, já taky. Takže ještě jednou dobrou noc a díky. Vážení přátelé, to je pro dnešek konec, protože už máme po 21. hodině. Já vám přeju všem, kteří jste ještě nebyli u voleb, abyste měli zítra tam, běžte pro Boha, je to od 8 do 2, tak abyste měli šťastnou ruku a abyste volili nejenom hlavou, rozumem, ale i srdcem
A to srdce by mělo být pro zem, kde jsme se narodili a kde žijeme a kde také asi umřeme. A nenechte to, aby to zase vyhráli ti hajzli. To je vzkaz ode mě. Já se s vámi loučím a přeji vám hezký víkend a dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní vysílání s Josefem Skálou a my si dáme na závěr, než budu, a dáme si třeba Mirka Hofmana Zelenáče a studiu Svobodného rádia. Já se s vámi taky loučím, přeji dobrou noc a uslyšíme se opět až v neděli v 18 hodin.